Ahoj, opět se hlásí Doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry. Další kolo. Budeme muset dělat něco už s těma nemrtvákama. Už bude chtít dorazit. Krogar se musí teda trošku vyléčit. A tady ty agenti tady přibíhají ze sídla do sídla. Já už bych docela... Co se stalo? Tvoji urození slančtí kněžtí mágové vyvinuli rituál, který dodá dokonce i obyčejným skinkům lepší imunitu vůči některým odporným nemocem řádícím na území ovládaném zlověstnými přísluhači velké rohaté krysy. Až na to, že tady žádný velký... že tady žádný přísluhači velký rohatý krysy nejsou. Přirozené ztráty, to je dobrý, ale na 6 kol. Počkej. Ze všech příčin, za A, to je super, za B jsme teďka zase dostali achievement v zpoždině. Pomocí výroby nebo obchodu získají přístup k alespoň 8 různým obchodovatelným zdrojům. Ach jo. Já jestli to stihnu, víte co, to je to, že ono by to bylo fajn, ale 6 kol je 6 kol, já... Teď jsem koukal, teď by mělo ještě trvat jedno kolo, než doplním stavy a jo, hele, 2000, máme 8000, to by šlo. Novou technologii, způsobené zranění střelbou pro skinky, super, co je přebytek, demolice jsme dokončili, mise byla úspěšná. Vydej následující příkaz ve dvou provinciích. Požehnaný Stegaron! Požehnaný Stegaron! Tady ho nemůžeme verbovat. Příští kolo, hele. Příští kolo jsme naplno. Už, super. My akorát změníme teda postavení, přesuneme se a změníme ho zpátky. Respektive... Aha, 50%, ty krás. To se moc nepohneme. No my vyrazíme na jezírka zoufalství. A pak to vezmeme asi sem? Asi jo. Proč ne? 50%. Je super, že už tam ukazují ty procenta teda konečně jako. To je paráda. Tak. Dobře, Ratoku. Počkej. Prvé bychom museli začít vyvíjet nějakou technologii, abychom ukradli technologii. Síla zbraně pro skinky. Beru, krása. Blokovat armádu. Ratok je super, ale nemá úplně zase takové možnosti. Chceme krást technologii? Proč ne? Ono nám to trošku... Počkej. My uděláme něco jiného, totiž... Moje frakce, šlechticové, hrdinové, rychlost, rychlá, tak. Ne. Cože? Ratok neuspěl? To si dělej srandu. To je to poprvý. To je to ale za frakci. Co to je? Welcome to Fair Britannia. Feganovo tažení? Přístup pro vojenské jednotky. Obrané spojené síly na tu tík. Dlabu. Tak. Tady nic, tady je to všechno. Poklady. Máme poklad v dosahu. Jdeme pro něj. Peníze nějaký by to chtělo. Standarda. Standarda. Dole v kampani, chodec. Kam dál? Kam dál? Něco zpátky, máme tady nějaký poklady zpět, tady je poklad. Jenom jeden. To se nemá cenu vracet ještě, je zbytečné. Tak jdeme dál. Po pobřeží tady. Zajedeme do... Kde jsme vůbec? Jo, počkej, vlastně to není Mortal Empires, už jsem si říkal, že zajedeme do Marienburgu. Ne, to není Mortal Empires. Tak. No, a tady máme Silendura, který verbuje Stegadona.
který by mohl mít teda požehnanýho Stegadona. Ale, no tak my se ho naverbujeme taky, že jo? My totiž tady uděláme takovou rošádu menší, kdy my naverbujeme novýho šlechtice. Sauří starokrevník. No, sami sauří starokrevník, dobře, silný. Zbroj, útok zblízka, síla zbraní. To je super. Tohle ani nepotřebujeme. I když plus 2 útok zblízka, všechny jednotky v armádě. Rychlost pohybu po kampani plus 5%, to je takový, tohle je super. Tak. Ještě ke všemu to byla mise. Jsem ani nevěděl, tyhle. A my příští kolo se hejbneme. Já nevím úplně, jestli budu tohle... Teď to zatím necháme. Příští kolo, až mu prohodíme jednotky, tak tohle naverbujeme si Lendurovi. A co to by, kamaráde? Kohorta skinků. Uvidíme, uvidíme, co ti všechno... To by totiž připadne... Já myslím, že by mohla připadnout celá skinkská armáda, teda, no ne, celá, tyhle tři tady necháme. Dáme mu tyhle těch pět. A možná ještě tyhle dva mu dáme. Ty zkušený tady necháme. A s tím, že tyhle nahradíme... Ještě dama nějakýma, až se budeme moc pohybovat. Co takových jeskyních? Nemůžeme nic verbovat. V Teotikvě jsou taky samý skinkové. Chceš, že tady nemám. Ještěry a podobnou havěť. My budeme muset zajet sem, asi na hadí pobřeží, že? Jo, jo, tady jsou ještě. No, ještěři vlastně naverbují ty požehnané jednotky, tak to je v pohodě, ale tady máme jízdu, takže sem zajedeme každopádně. V hadím pobřeží. Počkej, tady jsem chtěl zbourat tohle, protože růst už ani tolik nepotřebujeme. A postavíme tam obranou budovu, protože tohle je důležitá osada, tak je dobrý, aby měla silnou posádku. A hadí pobřeží. Ty kráso, co ti dáme, hadí pobřeží? Nemyslím si, že potřebujeme skinky tady. Ty máme ve dvou provinciích už. Takže buď to potřebujeme... něco z tohohle. Příjmy ze všech budov v této provincii. Myslím, že tady úplně nějaký extra velký příjmy nejsou. Ale jako 360... 300, to je 660. Jo, my už to máme tady. No, my už to máme tady, takže to stavět nebudeme. Je zbytečný zase to stavět takhle dvakrát. Můžeme čistě jenom prostě příjmy stavět. A jedna věc. Druhá věc, můžeme postavit tady ty letecký, protože letecký máme... Kde máme letecký, ty bláho? My tady nemáme? What the hell? No nemáme? A jak to, že on nemá? Jo, to jsou požehnaní! To jsou požehnaní! Tak je to jasný. Tak je to v tom případě, co? V tom případě je to jasný. Co tady potřebujeme? Komuna výrobců zbraní. Můžeme to tady postavit, komuna výrobců zbraní. To bude něco... No bude ještě v chrámu Lebek teda. Komuna výrobců zbraní stavíme, no tak to je výborný, helejte se. Tak. Takže tady postavíme tohle a je to easy peasy. Jo, my tady máme ještě jednoho agenta, sakra, na to jsem úplně zapomněl. Co pak chceš, dohodovnou tučení, beru. Beru. Se mi líbí. Bychom se mohli začít lehce pokukovat. Jo, já potřebuji tady asi nějak konfederovat tohle celý území tlaků.
Mír nechci, ještě bez peněz, jo, ty vole. Ty jsi vtipnej. Ty jsi vtipnej, ty jsi dneska snědl vtipnou kaši. Ty nemrtvá potvoro. Obřad odblokován, paráda. Ty kamaráde, jak jsi na tom? Ty jsi na tom blbě, ty potřebuješ se tak nějak jako vylepšit. Kde se budeš moci vylepšit? Někde tady v těch útocích, takže tebe budu... Tebe dáme sem, ať se tam hezky posuneš. Tady jsme plně... v plných silách a já přemýšlím, jestli to vezmu takhle, rovnou. Prve se asi podívám, co on má za obranu. Obrana solidní a verbuje, ale pro nás... Tohle parchanta by bylo dobrý. Tak, označ Ratoka. Můžeme jenom blokovat. A můžeme blokovat, samozřejmě. Nemají nějakého hrdinu někde? Nemají nic. A ukrást technologii můžeme akorát tak. To je marný. Přemýšlím, jestli teda... Jo, půjdeme rovnou sem. Ono nám to udělá nějaký ztráty, ale minimální, to je krása. To je super. Krysáci jsou ještě před prvním rituálem, chudáci. Dobře, hele, poklad ještě prvé, nějaký, jestli najdeme, asi nenajdeme, není nic v dosahu. Ne, proč jdeš takhle blbě? A tady jsou zase útesy. Máme mít ztráty. Zajedeme. Takhle zajedeme, pak to vezmeme a projedeme. Nebudeme tam teďka zajíždět do těch útesů rovnou, to je zbytečný. Zbytečně si dělat ztráty. Co? Je tady. Aha, jsem omylem označil. Bretonce, ale já za ty Bretonce si budu muset asi ještě někdy zahrát, protože mě to opravdu nějak neoslovilo, ale myslím si, že tak nějak jako o něco přicházím, že bych si měl. Já se s ním stejně musím pohnout sem, takže pojedeme takhle. Že musím to vyzkoušet prostě ještě. Přemýšlím, jestli... Požehnaný. A to je artilérie, no. Já mám toho zuřivýho, to je spíš takový beranidlo. Takže to uděláme takhle. A Silendure. Budu já ti verbovat ty požehnaný, protože já je můžu naverbovat hnedka, že jo? A je zbytečný je mít. On to není nějak časově omezený, že jo? Ne. A je zbytečný je mít a přicházet o peníze, že jo, za kolo. Prostě je naverbuju, až je budu potřebovat. Že můžu naverbovat kdekoliv. Což je super. Tak, tobě kamaráde, co dáme tobě? Ty máš takový základ hezky armádní. Bychom mohli... Průzkumníci, oštěpy... Že bychom ti dali nějakého toho Stegadona. Že bychom ti dali toho požehnanýho. Tak to taky necháme být zatím a... ty ještěry nějaký bych ti mohl dát, ale to zase opět musíme semhle, což můžu udělat i s tímhle vlastně. Tak, to je tohle a Ratoku, co s tebou kamaráde? Co s tebou, co s tebou? S tebou je to takový marný, tady nic není totiž. Ukradneme technologii, proč ne? Neúspěch! Wow, dvakrát v řadě. Co to byl za rituál? Slanský těžký mák. V libovolném sídle budeš moci naverbovat kněžského mága. Co to je za magora? Co to je za blázna? Že bychom udělali tenhle rituál? V příštím kole. Budeme útočit a budeme verbovat, takže to děláme v příštím kole. To je tady nějak rychle ty kola, za ty ještěry. I když jsem to neměl označený rychle. Hele, provedl akci na hradby, to je super, spojenci tady útočí na hradby.
Rozvaliny, proč... Proč dělá... Akci proti rozvalinám? Trpaslíci s náma chtějí mít spojenecký? Spojenectví vojenský? Kde jsou? Kde jste trpaslíci? Jsem slepej nebo je nevidím? Jsem slepej. No já vím, kde jsou v Mortal Empire, jestli jsou někde tady. A ta mapa je jiná, no. My je asi nevidíme ještě, my jsou tady někde. S kým jste ve válce? S nima. A proč ne, hele? A teď už je vidíme. To jsme byli vedle hnit. Hnedka vedle. Proti Skavenům, proti temným elfům, proti ani jednomu z těch nepřátel nebojujeme. A pozor, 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 pozor. Že bychom začali bojovat proti zeleným kůžím. Prvé poklad. Ztracený náklad. Příjmy ze všech budov a růst. Hůl země. Tak. Hele, poklad. Paráda. Tak, jdeme dál. Se jim povedlo, jo, tomu agentovi se povedlo trošku ty hradby pocuchat. Takže my uděláme ten obřad. Dostaneme zkušenosti a dostaneme příjmy nějaký, že jo. Bude paráda a budeme muset ještě víc verbovat. Zautočíme rovnou, tam není potřeba... jako... A přemýšlím, no. Jedno kolo. Počkej. Když obléhám, mám přirozený ztráty taky. Nemám. To je všechno za dvě kola. Jedno kolo počkáme asi. Já zase nechci úplně mít nějak extra velký ztráty, to je zbytečný. Tak, kamaráde Silindůre můj, ty se přesuneš sem. Se tady budete trošku teda motat s tím verbováním, ale máme 5 pozic, což je super. Takže, Silindurovi nebudeme dávat ještěry, protože ještěry bude mít požehnaný a dáme ti nějaký jízdní jednotky. Kopíníci a jízda, jaký je v nich rozdíl? Smysl dravce, to mají stejný. Výhoda proti velkým, ok. Mají menší sílu zbraně, ale za to mají taky menší útok zblízka, to se vyplatí. Mají jedinou, prostě já jejich výhoda je proti velkým. A jsou dražší a jsou, stojí víc na údržbu. Proti kolika velkým budeme bojovat? To je otázka. Proti komu tahle armáda bude bojovat? To je taky otázka. Dáme jednu a bude. Tak. Kroxigory bych potřeboval. To, nebo ty chrámy. Počkej, Kroxigory tady nemáme. Proč tady nemám Kroxigory? Kroxigory jsou vlastně v těch skinských budovách, že jo? Jasně, ale na potřebu komunu zase tady. A já ani jedný budově. Nemám komunu, ani v jedné téhle provincii, tady nemám dokonce ani tu trojku. Takže já tady potřebuji přebytek, čtyřkový přebytek, což bude za 3 kola, tady, za 3 kola tady, tady to bude za 13. Počkej, tady mám čtyřkový přebytek, jak to, že to nemůžu, protože nemám prachy, aha, dobře. Potřebuji poklad najít, 10 000 potřebuji. S tebou. Trapped op start, to je hrozný jméno. Ti rodiče asi neměli rádi, kamaráde. Dáme ti. Dáme ti to takhle. Já už nemám stejné peníze, tak jo.
Oni jsou docela drahý, no. 800. Ratoku. Co budeš dělat dál, hele, čeče, tady? Nemáme prachy, stejně nic nebudeš dělat. Jdeme dál. Jo, silit ještě. Ještě se pohne silit. Tak, my se potřebujeme podívat na nějakou tu konfederaci ještě v příštím kole. A to nebude určitě možný, tlakování. Ani Zlatlan nejsou dostatečně slabí na to, aby chtěli jít do konfederace. To jsme trošku prokoučovali, tam byl jeden moment, kdy oni chtěli, no. Ale já bych pak vedl moc válek najednou. To mě, co je tohle, to je vzpoura, která právě zmizela. Jo, dobře. Okej. Honor before glory. Mně se líbí ty jednotky, mně se prostě nelíbila ta jich... ten mechanismus té frakce. A hlavně se mi nelíbilo to, že měli pouze dvě vojenské jednotky a obrovský strom prostě táhlej, to mi přišlo... jaký blbý. Žádný prachy poslední době, tyjo, to je hrozný. A další poklad. Dostáváme se k víru, to je paráda. Tak, s tebou dáme útok. Automatický útok. Nebudeme zbytečně bojovat. My to budeme plenit. Obsadíme to? Já nevím, jak je tady to, jak je tady... ta provincie, sakra. Ale proč ne, hele? Frakci jsme zničili. Co to běčeče? Za mnou! 16 velení. Já furt pokukuju po tomhle Grimlockovi, ale nevím, ještě nevím. Veřejný pořádek, ochranek od náklady na udržování pro saury chladnokrevné, náklady na udržování pro chrámové stráže. Doplňování by se hodilo. Náklady na udržování, to by se taky hodilo, ty kráso. Tak dáme náklady na udržování, to bude dobrý teďka. Jezírka zoufalství. Jo, Arkanova černá věž, tohle musíme zabrat. Jezírka zoufalství, růst tady je, dobře. A vybudujeme tady posádku. A teď se bývalí spojenci poperou o jedno sídlo. Dobře, my teoreticky můžeme zabrat všechno tohle, to je všechno pro nás možný. Ale bude to chtít se... Oni jsou moc silní, 14.31, to by šlo. Nechtěj, tyhle určitě nebudou chtít, samozřejmě. A můžeme obchodovat. Můžeme obchodovat, super. Co je tohle? Jsou tady, aha. Lothern. Velká mocnost. Dokončené obřady a rituály, to se jim nelíbí. Okej, tak... Jediný Tor Elasor, s těmi jsme kámoši, jinak to je špatný. A podle mě oni se proti nám taky obrátí brzo. Protože jestliže budeme bojovat s některou z těchto frakcí, tak ti se proti nám obrátí, takže budeme muset mít zajištěnou jižní hranici. Proti výpadům a ze série Zaskaveny moc dobře víme, jak dokážou být tamní elfové otravní. Tak. A jestli to verbuje, hele, já s tebou normálně asi vyjedu na moře, čeče. Čeče, s tebou vyjedu na moře. Zatím, to tady pozbíráme, jeden poklad tady je tady něco.
tady vypadá, že nic, tady jsme to vyzbírali až bůh ví dokdy. Takže s tebou zatím vyjedeme na moře. Máš takovou jakous takou z armádu, tady jsem chtěl postavit tohle, dobře. A my verbujeme, dobře, ty se posouváš, paráda. Ratoku s tebou nevím, co dělat upřímně, s tebou jsem se posunul, takže jenom Ratok zbývá, kolo další a uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Exoatl vyhlásil válku modrým zmím. Co jsou zač modrý zmije? Obrané spojenectví. Vezmeme se všemi spojenci. Bude fajn. Zvlášť až si jeden vyhlásí válku, tak ty krásu. Oh, já potřebuju sem, sakra. Sem? Ne, ty šmejde! Bretonská svině. Tady je moc jedna armáda, druhá armáda, třetí armáda, čtvrtá armáda, pátá armáda. Bitva pěti armád. Moc frakcí tady, moc velký bordel tady je. Doplňujeme, doplňujeme. Ratoku, pojď se podívat sem, asi. Čak to káš, to víš, že jo? Taky si myslím. S tebou už se pohneme. Zlatlan tady má armádu obrovskou. My vyrazíme asi na tohle, tohle se pokusíme zabrat. Obsadit, nebudeme mít teda žádný peníze z plenění a z podobných blbůstek, ale se nedá nic dělat. Přemýšlím, co s tebou, kamaráde. Hele, komuna výrobců zbraní, že jo? No jasně, super. To znamená, že můžeme verbovat chrámový stráže. A ještě něco tam bylo. Rohotci, wow. Wow, to jsou jednotky, ty kráso. Chrámový stráže. Ty vole. A je. No. Já chci zabrat všechno tohle. Tohle všechno chci zabrat. Jak to udělat? Jinak než, že všem vyhlásím válku. Tohle nemůžu zabrat, nebo můžu, ale je to na prd. Mě úplně neláká, nebo jako teoreticky to oranžový ještě jde, ale nevím. Jaká je tady plus 15, tam ještě zůstaneme jedno kolo a pak vyrazíme. Přemýšlím s tím Silendurem, že vyrazíme prostě někam, tyhle tady ta armáda. No, vyrazíme se možná. Ne, diplomacii jsem nechtěl, sakryš. Jo, hele, vyrazíme sem, hlec. Kde je hranice? Tady je hranice. Tady budeme muset ještě verbovat. Takže, jo. A ne, počkej, my můžeme rituál, sakra. My můžeme rituál, tak to mění to mění situaci celou. Jsem si nevšim. Tím pádem já budu potřebovat Krogara zpátky. Kvůli obraně. Konečně nějaký penízky. Kvůli obraně ho budu potřebovat zpátky, Krogara. Máš duak? To jo.
Tady se nepíše, co? Který sídla budu potřebovat bránit. Počkej, to byl poklad? To byl poklad! Aha! Tady se to nepíše. Jestli to bude stejný sídla, tak bude muset být na tomhle pobřeží zase. To znamená, že chaos přijde tudyma. To znamená, že Silendur bude muset zůstat ve svém postavení a naverbuje příští kolo všechny tyhle ty asi, nebo tři, nebo všechny. Uvidíme. Podle příchozích armád a Krogar se bude muset vrátit zpátky, což bude problém tady přes celý to území. Ty upíří nákazy, toho se zbavujeme strašně pomalu. A teď by to mělo jít snad, když už ta jedna frakce v háji. Víte co, my vrátíme Ratoka, protože on bude moct zpomalovat armády a bude zbržovat ten chaos. Případně něco dalšího. Jo. Hele, odklikneme kolo ještě. Nezvykle odklikneme kolo a ukončíme to. Uvidíme, co se bude dít. Jestli se situace nějak změní. Šajt. To je výborný. Fuck. Tlakva. Ty jsi taky blbec. Ale mě to ve výsledku jedno. My nebudeme moci bojovat s, jako teoreticky bychom mohli s Krogarem vybojovat vítězství jak proti Bretoncům, tak proti Trpajzlikům. Ale oni s ním mají jaký vztahy. Hodně dobrý, ty půjdou do války s ním. Proč jim vyhlašuje válku ten vůl? Já s nima nechci válčit, ale. A tlakva je silnější z těch ještěřích frakcí. Oni mají sílu 14, jak jsme se naposledy koukali. To znamená, pro mě je v podstatě nemyslitelný, že se dostane do konfederace s náma, pokud se něco nestane. Pokud se nestane jako to, že jeho nejsilnější spojenec mu odmítne pomoci ve válce, tlakva za to draze zaplatí, přijde o většinu svých jednotek. A hele, jeho nejsilnější spojenec se vrátí, přijme ho zpět, ale pouze za podmínky konfederace. Ha! Tak to určitě nedopadne, ale můžeme doufat. Přidat se do války proti... Jasně, proč ne? To mě vůbec netrápí tohle. Stoupenci chaosu už jsou... na cestě. Jo, ty zahájili první rituál, tak to jo, dobře, jste šikovný, nová mise, obsaď sídlo Khemri, což je tady. Požehnané tření, požehnané chrámové stráže. Chrámové stráže. Srovnej se zemí nebo vypleň toto sídlo. Já ho chci ale obsadit. Sakryš. Kazíte mi plány. Hodně mi kazíte všichni plány tady. A máme tady poklad ještě, to je taky super. Ty tady pokladu, on se respawnoval poklad. Tak ještě takový menší teaser. Jo, to vyšlo. Takže pro dnešek to bude všechno. Ty bláho, tady toho je teďka. Tady se to komplikuje. Jaký máme vztah s tlakou? Jak nám to kleslo? Ty brutálně nám to kleslo. No počkej, Zlatlan byl ten silnější, tlakla je ta slabší. Sakra, to nevadí. Tím spíš bude tlakva náchylnější k tomu. A jedno výsledku, oni by sám taky nikdy z 30. místa nešli do konfederace. Tlakva je teda teďka ve válku s těma frakcema. Ti to tady začnou řešit. A jakmile tlakva přijde o armádu, tak my se pokusíme ty vztahy nějak zlepšit. Uvidíme, jak to půjde. No. Každopádně, to je skutečně všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za ještěry a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.